Prokopské údolí. Krasový kaňon tvořený Prokopským a Dalejským potokem se pyšní světoznámými geologickými odkryvy, menšími krasovými jevy, významnými archeologickými lokalitami i bohatými nalezišti z kamenělin. Místo, které dalo celému údolí jméno a kvůli kterému sem kdysi vážili cestu poutníci z celých Čech, bývala skála uprostřed údolí s temným vchodem do jeskyně. Podle legendy se do jeskyně v tenkrát pustém údolí za Prahou vydal v 11. století mnich z Břevnovského kláštera, používající řeholní jméno Prokop, aby se tu věnoval modlitbám a meditaci. Ve zbožném soustředění jej však neustále rušili povykující ďáblové. Prokop nad nimi ale pomocí božího slova a kříže zvítězil. V 18. století pak vyrostl na skále nad jeskyní barokní kostelík, zasvěcený svatému Prokopu a vedle něj poustevna. Jeskyně svatého Prokopa bývala největší známou přístupnou jeskyní v Čechách až do 19. století, kdy začaly převládat zájmy na zvyšování průmyslového zisku. Do skály a s ní také do legendárního poutního místa se zakousl lom a navzdory protestům věřících i historiků byla jeskyně postupně zcela odtěžena. Staticky narušený kostelík se ocitl na samé hraně srázné lomové stěny, hrozil zřícením a nakonec byl zbořen. Kamennou oltářní desku se však podařilo zachránit a stala se základem nového oltáře v kostele svatého Jana Křtitele na vrchu Velíz u Kublova na Křivoklácku. Na vysokém skalním hřbetu byl v roce 2003 k 950. výročí smrti svatého Prokopa umístěn dřevěný kříž, který nám připomíná památku zaniklé poutní svatyně dodnes. V roce 1943 obsadili Prokopský lom němečtí okupanti, aby zde uskutečnili přísně tajný vojenský projekt. Mělo jít o podzemní leteckou továrnu, která tu byla dobře chráněna před nálety spojeneckých letadel. Hned po válce celý areál převzala česká armáda, která jej drží dodnes. Na konci Prokopského údolí dominantně ční mohutné hlubočepské plotny, které nabízí impozantní výhled na Prahu. Jsou hojně využívány horolezci a mezi nimi také někdy nazývány pražskými Yosemity. Jen několik metrů od hlavní cesty Prokopským údolím se skrývá romantické hlubočepské jezírko, kouzelné zrcadlo orámované kolmými vápencovými stěnami. O jeho vzniku dědové vyprávěli příhodu, jak sem jednoho rána roku 1905 přišli jako obyčejně lámat skálu, když tu po jednom odstřelu náhle vyrazil z pukliny mocný pramen a voda se začala rozlévat pod dně lomu, až jej zaplavila do výše kolem 10 metrů. Jezírko se později stalo oblíbenou kulisou řady filmových příběhů. Kdo by neznal například legendární scénu z Pelíšků? Jen co dozněly výstřely, ozval se další motocykl. A na něm muž s koženou brašnou. Rozkaz ten zněl jasně, nesmí projet za žádnou cenu. K hlubočepským unikátům bezprostředně přiléhajícím k Prokopskému údolí patří také železniční trať někdejší Buštěhradské dráhy, která kvůli rozvoji těžby uhlí na Kladensku v 19. století nahradila dosud fungující, avšak již nedostačující koněspřežnou dráhu. Byla zbudována v šibeničním termínu pouhých 2 let. Trať stoupá smělými oblouky od Smíchovského nádraží. V úseku 8 kilometrů překonává výškový rozdíl 93 metrů a překračuje údolí přes 2 kamenné viadukty zdvihajícími se nad údolím ve výšce kolem 23 metrů. Svým charakterem připomíná rakouskou horskou trať v alpském průsmyku Semmering,
proto si také získal romantický název Pražský Semmering.